Takže mám vlastně tady do té další části, která je
to jenom jako okrasa, ale postupem času prostě dali do té hry ten Team Speak, takže dávají tam takovou ženu atmosféru, že prostě máte vysínačku v tahači, je to i v tom kutě. Yeah.
jedna cesta. Tak to je super, nemusím přemýšlet. Jo, a tady máte napsaný, že tady jsou tři.
aby, když tady nikdo není, nevidím vám, tak si tak se tu rozhlídnu. Dobrý, nikdo jde. Když se mi párkrát z toho, že tady nikdo jel neskutečně rychle a prostě se mi nestih načíst na GPSce, nekoupil jsem se tam. A jako byl jsem tam 23% poškození a nejednou jsem měl nikdy 50. Takže jako to bylo docela zajímavé. Celkem jakoby takhle, že chtějí prostě jakoby firmu jakoby ve vesnici, že jsou tady všude jakoby rodinný domky nebo chaty. To takový hezký. A jo, to objevil jsem nový město dokonce. To je docela dobrý. Pak se mi na Steamu splní achievement, nevím, jestli jste tohle po dole viděli, že jsem splnil další čas z achievementu výletní. Což je jako, že objevu nějak ty nový města v tom DLCčku, neplatí to na Evropu. Takže budu zvědavý, kdy to splním a budu za to rád, když to splním. Tak já se tady otočím bezpečně. Tady mám už ve sebe vyhrazený místo. Takže si co nejlíp najdu. Což je snad takhle. Já bych řekl, že jo, teď už stačí jenom kancelovat, trošku otočit volant, jsem tam, ještě kousek. Tak super, teď zařadím neutrál, zmáčku T, aby se odpil na návěs, příděs, nevím co. Tak hodnocení vynikající, ani nic poškození. Já se s váma rozloučím, ještě bych mohl zkusit si udělat do videa jako náhledovou fotku, jestli by to tam nešlo udělat. Takže já si tady trošku povědu s kamerou nahoru. Tak. Trošku níž. Trošku si to otočím, jak se to dělá C-čkem. Jo, C-čkem. Dolů. S-ko? Ne. Moment. E dolů. Jo, takhle. A dám, zorné porle, nechám takhle, sitost, jo jasně, o, asi to takhle vypotím, dobrý, zaznamenáno, takže jo, já se s vámi rozloučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád, po případě sdílíte můj kanál, a jestli už ještě nemáte odběr, tak mi dejte dole, kanálu, dejte odebírat. Takže já se s vámi rozloučím, loučím a u nějakého dalšího videa zatím čus.